Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Dát si dobrý vychlazený drink pěkně doma, zvlášť v těchto vedrech, které jsou teď venku, to je prostě paráda. Dát si vychlazený drink venku v těch vedrech, to je ještě větší paráda. No jo, jenže co když jste někde na cestách a nikde poblíž není třeba řekněme restaurace, kde by vám ten vychlazený drink nalili? Pak pro vás mám řešení. Hned dvě řešení. Designová řešení, úsporná řešení. Prostě a jednoduše, pojďte se mnou do auta, já vám je ukážu. A tady jsou autochladničky Senkor SCM 2130 a SCM 1122. Nejen výkonné, ale také krásné společnice na cesty. Samozřejmě není podstatný jen vzhled, tedy barvy připomínající pomerančovou zmrzlinu nebo Aperol Spritz, potažmo limetkovou zmrzlinu či mojito. Ledničky vás natchnou i výkonem a schopnostmi. Menší z dvojice SCM 1122 má reálný využitelný objem 21 litrů a napájení zajišťuje 12V zásuvka do autozapalovače. Její větší sestřička SCM 2130 nabídne reálně využitelných 29 litrů objemu a napájení hned ve třech variantách. Samozřejmostí je možnost připojení k autozapalovači, navíc ale můžete chladničku napájet z klasické 220V zásuvky nebo dokonce pomocí USB, tedy třeba z vaší powerbanky. Jasně, na USBčko bude lednička spíš udržovat teplotu, ale třeba na pláži to bude bohatě stačit. Obě ledničky mají extra pevné madlo, kterým můžete podepřít i víko, ale hlavně velmi dobře izolující hlavní nádobu. Díky tomu dokáží svůj obsah schladit až o 20 stupňů pod okolní teplotu. Takže když bude venku 30 stupňů, bude v nich stejně jako ve vaší domácí ledničce. Do chladniček navíc můžete vložit i dělící vložku naplněnou slanou vodou. Ta lépe chladí, protože slaná voda nezmrzne. A ještě radostná zpráva pro řidiče nakonec. Pokud budete ledničku napájet z autozapalovače, nevybije vám baterku. K tomu má totiž pojistku proti vybití. Takže můžete chladit bez starostí a stejně vždycky nastartujete. Tak co? Kterou vyberete? Aperol nebo mojito? Senkor, 50 let inovací.